Čuknem si. Tak si čuknem, tak si čuknem. Já jsem nějakém, vole. Tak si dali něco, pak si čuknem, vole. Nevím, oni jsou. Ne, kde mi šel tam, vole. No, čepy, a čo? Pan víš, že bych se skončil hlavu na zemi, vole, neviděl bych co s tím, vole. Já nešuknem. Grmín. Ahoj. Grmín si čukni tady, přátel, no vlastně to je dobře, vole, ale... Piče, já říkám, že mám rozbitou hlavu, jsem všude spadl. Jo, doufám, že můžeš píče. Doufám, že už se neuděláš, že už se v tu karátu. Markéto, ne? Jako byl svět, no. Ten si. No, vole. Čo, táhni do hajzlu, tak kde nechcem, vole. Co říkáš, teď more? Ale to netrefilo, vole, řekám. Jestli budu břišáky do rána, Hej, Markéto, ale sloní to je něco jak já. Akorát nedají to tolik. Pavlí, prostě máš, že budu hledat nějaký, vole, kaši, vole. Jednotky za školou. No. Já nejsem plný šulí. Pavlí, se mnou povíš. Ale si ahoj, pičo, Alexi, ahoj, tady máš nosorožca, vole. Bacha, nebrdni, ne? Pičo. Pavlí, Tak ale pít? Pavlí. Ty jsi prý pil, ne, loni, vole? Ne, oni mi říkali, že ty pijou Oni se na něco ti říkali, vole. Ne, oni mě bezdůvodně napadají, víš co? Ne, oni říkají, že piješ. Pij, pičo! Ne, Pavlí, prý loni fakt pil, vole, že Tak jo, Uvidíme, jak to bude jinak. Pavlí. Pavlíku, napiješ se se mnou? Já ho uspím, napiješ se se mnou? Já se s tebou napiju. Tak tam máš panáka. Tak běž, my se piče, jsme Se mohli se volá dání hubu, vole. Ještě jednou. Pavlíku. Stroje, pičo, ne? Tak panáko, to se napijeme, ne? Pičo, jsi posere, jako budeš udělat tý, vole. Davide, Davide, tady je budoucnost. Blouží. Tebe to... Hej, můžu říct, že to bude video století, pičo, na tom Facebooku. Mě právě málo, vole. Hej, to... To nikdo nenatáčí, vole, tady, vole. To nemůžu do Twitteru, vole. To bylo nikdy vole. Pavlí, až budete chodit do Karibiku, vole, po 3 dnech, tak vole... Do Karibiku, no to je, já tam nechodím. Já taky ne, právě říkám po 3 dnech, No, vole. pičo! Nějaký tlustur tam... To teda ne, do Karibiku já nepůjdu. Do Karibiku já nepůjdu. Do Karibiku já nepůjdu, vole. Budu mám patřek, že, vole? Super, vole. Karibiku já nepůjdu, vole. Tam ještě neviděl, vole. Ale vole, tak jsou karty rozdaný. Píše, ty zrovna hokej, vole, někdo. Jsi to špatně, ale... Hej, od pondělí do pátku jsem byl Od pondělí do pátku, jasně. Na tom, jasně, Pavli, jasně, vole. Na tenise jsem byl hrát. Kdyby se 4krát neudělal, nebych tady věřil, vole. Pičo, neří. Ty jsi zrovna píše, ty bíle špatný šusták, dáme všechno vidět, vole. Bez Kristouce? Víš, co je nejhorší? Vím. To úplný šulín, chápeš? No právě, vole. Ale vypadají ty šustáky tak, vole. Co chceš? To je jiná. Ne, ale mě stačí, když náš moje, vole. Vypadá to dobře. Vypadala mama ty moje, vole. Dobře, vole, dobře. Tvoje mama je kokot. Cože je moje mama, vole? Někde, vole. Ty čo, nákupe zubej, vole.
Vyčeráku bez zuby. Prostě, já jsem čekal, že se budeš pít, vole. Ty ne, že? A to vidím, vole. To jasně, vole, jasně, vole. Bacha, vole, nebrní. Nájdeš si něco mi tady trapný pít samotný, vole. Hej, mě tady nějaká pičerna ložila pivo. No. Co ty myslíš, vole? To prázdný, vole? Nebo to druhý prázdný, Co vole? neřeš, já to vypila, pak to nejde. Je to bezpečný cigára. Hej, pičo, moje mama lepa. Tady máma, vole, na to se vyseru, vole. To je úplně zbytečný. Ježíš, má na pivo, bacha. Do piče, to nejde. Pavlíku, co vole? Pavlí, pamatuješ, jak mě psal, jak mě tam zničíš, vole, na těch tvých nárůstách? Ne, já vím. Ty si píše zabijá, vole. Máte to působnostně. Potřebuji, abys mi dala flašku. Ne, potřebuji, máte někdo vody? Běž do piče. Pavel, ty se baví dospělý, vole, víš? piče. Ne, Pavel, ne, teď nic nespali, zbytečně, víš co, nic nejde, vole. Jsou smelí, vole. Máte bohení kámoší? No ani jeden nemáme, právě. Tak bys to do piče, vole. Kámoší. Mám Pavlíku. Já na to křičím, ne? Co potřebuješ, Pájo? Pavlík přijel zase Běž do tím, piče, vole. ale jsem šortku nebo ti mrdnu. Ale mezi to máš doma, vole, mafi. Prosím? Hej, boja mě. Co chceš podat? Co pane? Ne, ty píčí. S kým se dá? Hej, ty pičo je navymrnaná makarová. Pavlík, přesně se mnou nechceš pít, vole, však bys dopadl, vole. Ježišmarja, takový stroj já můžu radši No vlastně právě, vole. Pavlík, mi na to radši vypiju, že ty bys tam byl špatnej, vole. To vypí.